Dýchat naplno, zdravě dýchat. Vzduch, který nás obklopuje, je naším dodavatelem energie číslo 1 a zároveň je i naším nejdůležitějším lékem. Běžně si ani neuvědomujeme, že náš organismus využívá pouze 1/4 kyslíku z nadechnutého vzduchu. 3/4 vzdušného kyslíku opět vydechujeme, aniž bychom jej využili. Díky tomu je vůbec možný oživovací způsob dýchání z úst do úst. Tato skutečnost vedla k vývoji zdravotní technologie s obrovským potenciálem. Byl tak učiněn významný krok od kvantity ke kvalitě. Naše výkonnost a schopnost regenerace těla se během procesu stárnutí významně snižuje. V neposlední řadě hraje významnou roli i prostředí, ve kterém žijeme. Je všeobecně známo, že největší regenerační potenciál nacházíme ve zdravém vzduchu z hor, lesů a z ovzduší u moře. Proto se snažíme přírodě porozumět a její dosud málo probádané zákonitosti prozkoumat a využít pro udržení a zlepšení našeho zdraví. Energy napodobuje přírodu a intenzivnější formou se snaží do našeho příbytku či pracovního prostředí přivést výsledek tohoto přírodního procesu. A tak je pochopitelné, že stále více lidí důvěřuje technologii, kterou nabízí Energy. Zde u společnosti Natural Energy Solutions se píší každým dnem nové dějiny v oblasti biotechnologie. Energy pomáhá uzdravovat a nebo zdraví uchovávat. Technologie Energy se obejde bez jakýchkoliv přídavných látek a nedělá nic jiného, než že napodobuje procesy v přírodě. Výsledkem aplikace je zvýšení schopnosti regenerace lidského organismu a stejně tak jeho výkonnosti a koncentrace. Přístroje jsou certifikované podle nejpřísnějších mezinárodních norem, které existují v oblasti lékařské techniky. Certifikát MedCert svědčí o našich vysokých nárocích na kvalitu dokumentace a výroby. Qualität und Dokumentation. Diese hohen Ansprüche erfüllen wir besonders durch unsere eigene Produktion. Všechny přístroje Energy byly a budou vyráběny pouze v Německu. O produkci a prodej přístrojů do asi 70 zemí světa se stará více než 100 zaměstnanců ve spolupráci s renomovanými experty. Sowie den Versand in mehr als 70 Länder weltweit. Mitarbeiter, die für ihre Gesundheit arbeiten, unterstützt von namhaften Experten.